Ahoj, pizza mám vás, doktor Zec, s dalším dílem z hry God Simulator, ne, Worldbox God Simulator, tak to je ono, to je tahle hra, ježišmarja, král Eddie za rakovníka zemřel, tady mostečtího zmasakrovali, tady probíhá válka mezi mosteckými a rakovnickými a probíhá válka i mezi Olomoucí a Brnem, takže ty tady taky spolu válčí. Máme tu ještě nějaké další války, já myslím, že si další brzo rozpoutají, když se takhle urychlíme, abychom měli trošku ten vývoj. Rakovník a rakovník zmizel. Tak to netrvalo ani chviličku a už nám zmizelo jedno království, rakovník je fuč. A mosteští se rozšiřují a začínají být tak velmi, velmi dominantní silou se svými 20 vojáky a dvěmi vesnicemi, které tady jako nejsou úplně nějak extrémně oddané, mají jinou kulturu a vojevůdce taky z toho není úplně nadšen, ale furt jsou to dvě vesnice, tak uvidíme, jak se jim bude dařit dál, kdo se jim případně třeba postaví. Teď ty úvodní války budou asi nejdůležitější a nejzásadnější z hlediska toho tvoření právě těch větších celků, které pak budou moci zajistit mnohem lepší pozici při dalším rozvoji. Tak, válka mezi Olomoucí a Brnem zdá se být taková jako nějaká. Možná, že by se zavřeli Moraváci do sklípku a popíjeli víno místo toho, aby spolu válčili, těžko říct. Brňáci jsou na tom jak? 9 vojáků, Olomouc 24, no tak ta převaha je jasná, armáda se tu dala dohromady, někteří mají ano, kamene, meče, klacky tam vidím i a armáda Brna ta má klacíky a asi si bude hrát s kamením někam jinam. Jak to tak vidím, nejspíš dostanou na budku. Zatím další jako nějaký rozbroje tu asi nejsou. Můžeme se podívat na diplomacii. Uvidíme, zdali někdo má někde nějakou jinou válku, ale vypadá to, že všichni jsou asi v míru, nic jsem neviděl, takže to je krásný. A můžeme zatím sledovat Brno a Olomouc, jak si to budou tady rozdávat, ale zdá se, že jako se jim do toho moc nechce, no tak. Vidíme, kdo ještě se odváží. Já bych typoval na Praha a Praha tady zdá se by je mezi dvěma nebo třema dokonce a už i čtyřma. Praha je na tom blbě, Praha. O, pozor, král Katuk a Solomouce byl zabit. Brňáci dokázali tady elitní jednotkou s klacíkama dokázali zabít krále, zatímco armáda byla zde na jihu a připravovala se na útok, který teďka započal. Tak elitní jednotka brněnských klackonošů vyrazila šalinou do Olomouce a tam dali králi na budku, až to nerozchodil. Tak to vypadá, že... i brněnský král zemřel, ale to bylo asi stářím, neviděl jsem tam, kde máme ty záznamy. Ne, OK, tak to byla výměna králů, v podstatě zabili si navzájem krále, Šotepis zabil krále Foga, brněnského krále, jako odplata za jejich olomouckého, takže si pozabíjali krále navzájem, uvidíme, co si ještě pozabíjej, Cheb je tady nejmíň. Brno jmenovalo nové krále a v zápětí byl zabit. Asi by bylo dobré jmenovat nové krále trošku bokem od nepřátelských vojsk. Jen taková malá rada do Brna. Uvidíme, jak se jim bude dařit. Ale to nevypadá úplně dobře pro tuhle jihomoravskou metropoli. Zdá se, že Brňáci to asi odnesou, zdali, hele, nový král, možná se podaří uzavřít mír, vojska Olomoucká se stahují, tady ještě někde partizánský boj probíhal chviličku pomocí brněnského vojevůdce, ale no, ok, král
Král nevydržel, vydržel díl než ten předchozí, ale ne, zase nějak extrémně dlouho, opět brněnský král je mrtev. Kdo to počítá, já už jsem přestal, začíná to být trošku trapné. Brno si není schopno udržet krále a umírají jeden za druhým. Za chvilku možná dojdou lidi. Minimálně králové určitě. Tak, most tady roste do obřích rozměrů. Uvidíme, kam až se rozroste. A koho zabere. A tohle jsou úmrtí, ale přirozená. To jsou přirozená úmrtí krále z Břeclavy, Tábora, Příbrami, Uhersko-Hradišťského krále a Chebského krále. Tak všichni tyto králové zemřeli a budou brzy nahrazeni novými, novou krví, ano, všichni. Král Kacu z Tábora tady. Chebu se nějak nechce rozšiřovat. Cheb je tam spokojen asi ve svém cípu. A král Rabi z Prahy taky zemřel, vydržel díl než ostatní králové. Jak je na to Praha vojensky? 30 vojáků, most má 63, no, je to nemilé. Tady by to chtělo nějakou vojenskou alianci proti mostu. Pavěry, nový pražský král. A opět děje se to stále a neustále, už je to po čtvrté či po páté. Král brněnský zemřel, opět Olomoučí ho zavraždili. To je už taková asi tradice možná. Oh, král Pavěry z Prahy je taky mrtev, ale to musela být přirozená smrt. Zvolili příliš starého krále a novým králem je Irod. Irod pražský vládne v Praze teďka aktuálně a umírají i další králové. Kolínský, zase Chebský. Království Brno bylo zničeno a pohlceno Olomoucí. Tak to je teda nevídaný vývoj. Brno padlo, Rakovník padl, tato města už nejsou, tato království už nejsou. A umírají dále králové, protože Au, tady se něco děje. To přijde tady armáda. Či to je armáda tohle z toho? Přiznejte se, kdo tady vstupuje na pražské území? Liberec. Hele, liberečáci, mazejte zpátky na sever. Oni možná chtějí vyhlásit válku, nebo co to je? Ať je nový král Hekedo z Mostu. Mostecký král Hekedo je mu 74, ten dlouho nevydrží, hele. Je to horník, je moudrý a je pěkně starý, takže uvidíme. Tady se nám to vyhlašuje, pozor, válečný stav, tady se to roztrh se pytel s vyhlášením válek. Kolín vyhlašuje válku Praze, už nechtějí dojíždět do práce. Hradec Králové Pardubicím a je to tam, prosím pěkně, je to tam, tahle nevraživost se předesla i sem. A Břeclav Uherskému Hradišti. Břeclav se pravděpodobně zaleklo Olomouce, tak nejspíš se chce taky trošku zvětšit, protože Olomouc tady jinak pohltí vše. Takže Břeclav, dokud má čas, tak potřebuje něco uzmout. A Znojmo na to jde odvážně, Znojmo vyhlásil válku Olomouci. Možná vycítilo už příležitost, protože vojensky jsou stejně silní a je možný, že Olomouc je teďka lehce oslabená tou válkou s Brnem. No, to byla spíš taková královražedná série, než cokoliv jiného, a Most vyhlásil válku Praze. Tak to není dobrý, protože Praha vede válku na dvou frontách a to Prahu asi pravděpodobně zničí. Znojmo, kromě Olomouce, vyhlásil válku i Telči, Hradec vyhlásil válku Liberci, Olomouc vyhlásil válku Břeclavi. Ty králové asi zjistili, že se dají vyhlašovat války, tak šli do toho. To mi připomíná jak pomalu nějakou první světovou, kdy jeden vyhlásí válku druhýmu, druhý vyhlásí třetí, čtvrtý a už to jede a už je v tom celý svět. Takže Most vyhlásil válku i Příbrami. Most je schopen, no. Tak uvidíme. Praha tady mlátí, zautočila na Kolín, Kolín útočí na Prahu. Snad se do toho nepustí mostečtí, ale ty už jsou tady a útočí na Prahu. Praha asi nevydrží. Praha padne. Praha padne a to je co? To jsou táborští tady? Ne, to jsou příbramští. Příbramští, táborští jsou až tady. Ty se tady seřežou s mosteckýma. Tak to je bitva jako blázen. Ještě u toho rozflákali nějaký pražský barák tady.
Ale pozor, to je druhá mostecká armáda a tu už nemá kdo zastavit. Zatímco Příbram pomohla Praze tady v bitvě o... co to tady je za vesnici? Já si musím otevřít mapu, počkejte, tyjo. To bude docela dobrý tohle stop. Kde máme nějakou tady... Otevřem si bitva o... Co tam je? Dej mi to, Praha, co je tam takhle vlevo. Černošice, Míšek pod Brdy. To by odpovídalo tady někde, vypálili Míšek pod Brdy, tak bitva o Míšek pod Brdy. A zatím se Praha drží, ale nevím, jak dlouho vydrží, to je ta otázka. Iž tady Příbram válčí taky, tady válčí totiž každý s každým. A začíná to být pěkně nepřehledný. Most roste, most kine, stejně jako Olomouc. A Olomouc, prosím pěkně, tady má obrovský prostor. Obrovský prostor Olomouc jako... Jestli se Znojmu nepodaří Olomouc zbrzdit, tak už tady probíhá bitva. Tady bylo co? Tady je kousek nad Brnem. Tady máme někde asi nějakou Bystřici pod Perštejnem nebo něco takového, tak tady probíhá nějaká bitva a Znojemští byli poraženi. Oni mají tak suprově stejný barvy, že to je paráda. Tohle je Olomouc. Ano, Znojemští byli poraženi. A pozor! No. Praha byla zničena. Most vládne normálně. Most vládne a po rakovníku slupnul i Prahu a Praha to nedala. Praha to nedala a spojila se a most je teďka, ten nakynul pěkně teda, ten nakynul. Tak, Znojemský král byl zabit, Telč tam vyslal své jednotky, aby ho zabili, tady telčská armáda, nebo spíš poslední voják se tam nachází, ještě most s někým válčí, jasně s Příbramí a s Chebem, Cheb tady má nějaké jednotky. Ale to jsou... To mají klacky. To nepůjde. Most teda zabral obrovské území a potřebuje přesunout své jednotky. Znojmo bylo zničeno. Pozor. Telč ho porazil. Já jsem možná si představoval, že by to padlo do rukou Olomouce, ale Telč se postaral o překvapení a slupnul Olomouc. Jako malinu, má tedy už velkou armádu, 31, ani nepřišel o tolik vojáků, respektive oni se tam asi spojili. Novým králem mostu je Beb vládne a nejspíš povládne dál, protože tady válčí s Příbramí, která je zároveň ve válce se Strakonicemi a to je sandwich, jako. To nechcete být uprostřed. Chcete být jedna houska nebo druhá houska, ale nechcete být ta šunka vevnitř. No přesně, a Příbram je po Příbrami. Příbram se nyní jmenuje Strakonice a za vlády krále Micehuna, 88letého, Příbram byla zničena a pohlcena Strakonicemi. Most tak přišel o jedno z území, který by si mohl dobít pro sebe, a tak asi teďka bude koncentrovat a soustředovat síly na Cheb, se kterým stále válčí. Kolín je s někým ve válce a to je Hradec Králové. Hradec Králové teďka válčí asi se třemi dokonce, se všemi. Hradec Králové je na tom velmi špatně, protože aktuálně z této pozici je ve válce s Libercem, Kolínem a Pardubicemi, tedy se všemi svými sousedy. Má štěstí, že Polsko neexistuje a že tam je pouze moře nebo oceán a že na ně nemůžou zaútočit i Poláci, jinak už by to bylo velmi špatný. Liberečtí zatím tady srocují své jednotky a hledají vhodný postup a vhodnou taktiku. Kolín je bez armády, ano, pět vojáků pouze, stejně jako Pardubice, ty jsou bez armády, tak na něj se Hradec Králové spolehnout nemůže, nebo může se spolehnout na to, že na ně moc nebude útočit. 16 vojáků pro Hradec, Liberec ovšem se svými 40 tedy plnou armádou se vydává k útoku a útočí na Hradec Králové, tady procházejí přes Nový Bydžov a snaží se probít, ale zastavili se. Zastavili svůj postup. Zdá se, že zatím největší naše království jsou Most, Strakonice, Telč a Olomouc.
To jsou království, které včas dokázali pohltit své sousedy. Konkrétně pak Most pohltil Rakovník a Prahu, Strakonice dobila Příbram, Telč Znojmo a Olomouc si podala po asi 5 zavražděných králích Brno. Břeclav stále válčí s Uherským Hradištěm, ano, a s Olomoucí dokonce. Břeclav, to není dobrý pro Břeclav. Uherské Hradiště je taky ve válce s Olomoucí, tak koukám, že Olomouc chce slupnout obě říše naraz, aby je dostali, ale to nevím, jestli se jim podaří. Armáda není příliš početná, 26 vojáků, Břeclav ovšem pouze 2 vojáky a 27 Uherské Hradiště. Uherské Hradiště by se mohlo ubránit, Břeclav ale už asi ne. Tábory tady teďka taky tak nějak mezi mlýnskými kameny, jmenovitě Strakonicemi a Telčem. A Telč taky válčí s Táborem a má zde nějaké jednotky, doslova jednotky vojáků. To je telčský lučišník tady, který útočí, a telčský vojevůdce Mephi, který se snaží pozabíjet táborské, kteří bez vedení svého jednookého generála asi neví úplně, co mají dělat. Cheb z nějakým záhadným způsobem přežil, nebo přežívá zatím Mosteckou, nebo válku s Mostem. A Liberec uzavřel mír s Hradcem Králové. Jediný právě Liberec byl schopen dobít Hradec, se mi zdálo, zvlášť kvůli své armádě. A to teď teda neplatí. Nevím, co jim hradečtí zaplatili, co jim dali, aby se tak nestalo. Ale je to tak, uzavřeli mír, takže tady se válčit už nebude. Strakonický král zemřel a nový je Riruš. Z Hradce zemřel král, Pardubičáci ho sejmuli, ale zaplatili za to vysokou daň, a to všemi svými vojáky. To byla sebevražedná mise, která ač vyšla, tak vlastně nezměnila nic na tom, že Pardubice byly zničeny a Hradec Králové tak pohltil svého odvěkého rivala a souseda a stává se dalším mocnějším celkem tady u nás v České republice. Kolín je tak teďka opravdu v pozici, kde by jako asi nechtěl nikdo bejt. Podobně jako Tábor. Cheb to taky nemá moc dobrý. Cheb to nemá dobrý už vůbec, protože tady útočí, snaží se Mostečtí se dostat přes Mariánské lázně nejspíš, nebo co to tam je dole, tady vypadá nějaký bazén, nebo co by to tam mohlo být, tak se snaží dostat do království, pronikli, jsou tady 3 armády a vypadá to, že to zabírají možná, nejspíš to padne brzy, Cheb bude dobit, je bez armády, 2 vojáci, Mostečtí mají 111 vojáků, a všem jsou ve válce se Strakonicemi. Pozor, tady bude velká bitva. Strakonice útočí, vyslali své jednotky, armády pronikají na území přes, co to máme, nějaký Královice, to je Plzeň dokonce, tady možná spíš už přes Plzeň, tady u Plzně bude velká bitva, útočí na krále nepřátelského a podařilo se zabít krále Vera z Cheb z Mostu, a teď už i z Chebu, protože Cheb byl dobit Mostem, Most dobil Cheb, ale zároveň na něj útočí Strakonice a pozor, někdo uzavřel mír, Olomouc s Uherským Hradištěm, a ještě aby ne, Uherskému hradišti se podařilo dobít Břeclav, a tím pádem Olomouc už asi se svými 21 vojáky nechce do toho dál zasahovat. Takže pouze zbývají 2 království, která ještě nedokázala zatím nikoho dobít, a to Tábor a Kolín. Tato království se a Liberec. Tato 3 království se nejspíš brzy stanou obětí některého z těch větších celků, ať už to bude Telč, který válčí s Táborem, případně Hradec, který válčí s Kolínem, a uvidíme, zdali Strakonice a Most v té své válce tady to někam povede, protože zatím jsou tu strakonické jednotky velmi rozšířené, ale zdá se, že se snaží o nějaký obchvat Mostečí. Ovšem, strakonická armáda se stáhla, upevňují své pozice a připravují se na protiúder z Mostu. Takže tady
tady jsou připravení. Tady se řeže Olomouc a Telč. Zdá se, že Olomouc má navrch. Olomouc, jak je na tom technologicky Olomouc? Olomouc je na tom docela dobře technologicky. A mají... produkují už i zbroje, dokonce vynalezli transportní lodě, což mě teďka tak nějak nenapadlo, že vlastně oni budou moc objíždět ty, budou moc dělat námořní výsadky, to bude zajímavý. Telč a kulturní level je 13. Telč je na tom o něco hůře, 10, ovšem co se zbraní asi týče, jsou na tom podobně, ovšem neumí zatím stavět lodě. Takže to je asi jenom takový drobný detail, no spíš záleží na počtech. 35 vojáků proti 18, Hradiště tady 48 to bylo, 41, Kolín, 5 vojáků, s Kolínem to nevypadá dobře. Tam si někdo brzy půjde hrát asi a vypadá to na hradecké vojáky, nebo králové hradecké vojáky, 35 je, kteří by si tam mohli jít hrát. Panečku, a 48 libereckých, 60 mosteckých, most přišel od vojáků, ale i strakonice přišli od celá slušnou část své armády, tady se pohybuje hodně strakonických vojáků, ještě zde máme generála strakonického, který furt, ten zůstal v nepřátelském území a kosí tam děti, seč mu kamenný meč nebo klacek, čím to je vyzbrojen stačí. Zase nějaké hraniční, pohraniční šarvátky zde, nikomu se nechce úplně do vnitrozemí. A to zatím vypadá jako velmi... Ano, mír, pozor, mír mezi Kolínem a Hradcem. Hradec byl asi vyčerpán tím bojem, válčí ještě s někým, ještě s Olomoucí, tak to prosím, to chápu, protože Olomoucí s těmi není radno si zahrávat. Ty se specializují na vraždy králů. Telč si pohrává s Táborem, strakonice zatím stále tady probíhají nějaký menší šarvátky s mostem a most se musí zaměřit i na svoje severovýchodní hranice, protože právě Liberec mu vyhlásil válku. No a já si myslím, že dneska bychom to tady mohli takhle zakončit, protože toho bylo až kam. Rakovník, Brno, Praha, Cheb, Příbram, Pardubice, Zbřeclav a Znojmo. O to všechno jsme přišli v tomto díle. Já vám tak moc děkuji za sledování. Já vám díky za sledování tohoto dílu, této epizody. A pokud se vám video líbilo, dejte prosím like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.